A jsem ještě lucky na tu, ale jsem dostal spas z toho. To nebylo, vole, co dělá, vole, jako to pek. Nevím, co zkouší. Dělaj, vole. Ježiš, kam je to pek píče, ty kuce. Ten týpek ani nemůže otevřít čestu u mě, kámo. Je 30, vole, nehoda. Na parkovišti, tady štýpčí u mě. Už jsem začal fajtit na 79, ale jebe. Ty gravit arény, vole. To jsou arény? Jo. Aha. Tak myslíš, že by jaká týpci fajtěl bez kráka? Ale bych ani fajtěl hůř, vole. Ale ty žumpa, dej mi to snupu. Proč? To skabuju. Prosím. No, vidíš, že jsi vykouk. On jde dole, Busta. Jo, jo. Tady ti dole někde. Typek tady. Tady kouk, jo. Druhej, 105. Kočka taková, latexová kunda sporná. Bráško, nevím, kde jsou, ale. Aha, jsou ve mně. Bad. Free. Tak ty jsou odhoven, total, ale. Minus 100 dynamo. Dobrý. Máš 40 AP u mě, nebo 20 kapsy, musa. Kdybyš já replacement, tak jo, no. Pernu a ten reboot, vole. Postiženej, tak máš, vole, mekaj za půlku. Nemáte 100 goldů, tady je random item. Mám. Pojď koupit. Kum. Storm scouta. To může mít klidně spas. Oh. Já to říkám. To může padnout. Jo. The fuck? Dáš na videjko, Kingu? Dávaj. Hoď mi to. Kurva, vole, ty hodilo se rychlíče. Pojď tady, borec! Já mu dám stanečko, on tak nedám. Taká je to divný hra bez toho VHčka. To mám, vole. Nečo snaj. Kamo, ty mrtko. A mám si zdechnul, určitě. Co moři? Kurva, nečo snaj. Tak to přijela. A cvety. 85. To ještě dává prostě headshot snipe, one shot, kámo, ta snipa. U mě. Dobrý, on je proskočil stavbou. Co nejspíš dead. Mám na sobě dva. Jsem dead. Nejsem. Dvojíš VIA? Dát. Fortnite stream. Kam prostě jak málo lidí. Má uměl mě full trio. Já nemám pad, vole. Kam si máš? Nemám. To se tady si prasa. Močku. Myslím, že dále čo snaj volá. 80. Osmdesát. Jak čo snaj? To dává za 200.
Jo. Kurva skoro. Ty kurva. No stop. Kurva to jak fan do piče. Tam jsou. Ty jsou kokot. Minus to. Píče, to mi dále. Já se ještě snipnu. Crack, barevný kotel. U mě. U mě. Štěvo, co raček ten týpek? Pusta! Ty pičo! To co byla vraška? Jako, zabil se aim, no. To ti jebe, no. Já jdu řadně moc hraček, ty píče. Nice. Mě zajímá, co dělá ten Lázva, jestli třeba myslí, že to vyhraje. On si to fakt myslí. Jako myslí, ale no. Jako reálně si to myslí, ale přijde, by nás chtěl fighti, převíš, že prostě jednou, že... Jaký píče, jaký píčus. Ade, jaký. Okay. Ade, jaký. Okay. Je tady jenom jeden tam, takže... U mě. Prostě čumě na ně neletím jenom. A nefajti ho. Já ho no scope. No! No! Počkej. Možná. Píčo, já jsem skoro no scope. 30 kilů, vole. 30 kilů a stanu snipe, vole, jak ne ty. GG, bráška, GG.